Přátelé, velmi rád vám představím konečně dočtenou knihu Svět hry Cyberpunk 2077. Zatímco videohra snad ušlope na plné obrátky a nabízí vám parádní virtuální zážitek, interakci a jedinečné proskoumání prostředí nezapomenutelné metropole. Knížka slouží jako perfektní hmotný doplněk. Zaměřuje se jak na historii moderního světa a jeho náhlého kolapsu, tak hlavně přinese potřebné informace o různých typech technologií, zbraní a především o fungování metropole samotné. Rozhodně stojí za to se prokousat a zjistit víc o vrstvách společnosti, kruté, drsné, zvrácené, futuristicky dystopické metropole Night City. Pojďme se na knížku zaměřit o něco více podrobněji. Knižka se rozkládá na 192 stránek a je rozdělena do 6 kapitol, když nebudu počítat úvod. Z nich každá se zajímá o jiný aspekt ze světa Cyberpunk 2077. První kapitola vás v rychlosti seznámí s hrubou historií světa a jeho útra, přibližně za posledních 8 dekád. V druhé kapitole můžete proskoumat různé technologie od kybernetických vylepšení, zbraní, vozidel, psychovizí až po síťarskou špičku odborníků. Čtyři poslední kapitoly jsou zasvěceny hlavní metropoli Night City a jejím obyvatelům. Budete moci něco víc zjistit o kultuře a chodu jednotlivých čtvrtí. Čekají vás zajímavé rozhovory s jeho obyvateli a průře s sociálními vrstvami. A můžete se dočkat celku dlouhého rozhovoru s místní celebritou pod světí. Samozřejmě mluvím o Rouk, která vlastní jeden z nejvyhlášenějších barů mezi kšeftaři. A co kromě velkého množství textu ještě najdete v této krásné vázané umělecké knížce? Inu velkou škálu barev neonových světel, která neodmyslitelně do světa Cyberpunku 2077 patří. Knížka je totiž skrz naskrz prošpikována s celou řadou krásných artů, která vás zaručeně pohltí. Nejednou budete zírat se zadrženým dechem a kochat se krásnými ilustracemi. Kniha rozhodně nabízí vyváženou směsici grafického umění a zajímavého obsahu. Najdete tady parádní grafické kresby přímo ze hry, tak nechybí ani futuristické koncepty kreze. Krásně jsou vyobrazené různé gengy a klany nebo detailní nákresy infrastruktury města. Autoři se snaží nad rámec herního obsahu a zážitku přinést svoji fyzickou formou přidanou hodnotu ze světa Cyberpunk 2077. A musím říct, že se kniha velmi povedla. Spolupráce mezi CD Projekt Red a Dark Horse klapla na jedničku. U nováčků, sběratelů nebo čistě jen fanoušků má knížka velký potenciál a hrábnul bych po ní všemi deseti. Kniha se snaží být plnohodnotným průvodcem, pokouší se vám objasnit fungování herního světa a technologií pro lepší orientaci. A nemusíte se vůbec bát nějakých spoilerů, autoři si dali velký pozor. Kniha Svět hry Cyberpunku je rozhodně velmi povedené dílo a dobře strukturovaný počin. A připadlo mi, že jsou v knize děsivé odkazy nebo chcete-li odrazy našeho skutečného světa, z kterého se stává taky čím dál tím víc technologicky korporátní žumpa. A o to víc vás knížka vtáhne a připadá vám skutečnější. Jestli ale patříte ke skupině, co vyzobávala každý otazník v cyberpunku a nevynechali jste sebe menší psaný text bez povšimnutí, tak vás nejspíš zklamu. Knížka vám nemá pořád něco nabídnout. Vše podstatné jste už nejspíš zjistili přímo ve hře, jedinou menší útěchou může pro vás být pouze perfektní grafické zpracování, u kterého hrozí ustříknutí do textilu. Přátelé, tak to je všechno. Doufám, že vám moje dojmy pomůžou při rozhodování. Jestli jste někdo knížku četli, co na ní říkáte a jak se vám líbí, budu rád za vaše dojmy a postřehy do komentářů pod videem. Děkuji všem, co mě sledujete a přeji vám hezký den. Čau!